Dobré ráno, zatímco Anička ještě spí, tak já tady dělám takový malý banana bread tady do mé horkovzdušky. Tak jsem zvědavá. Tohle jde do horkovzdušky a ještě trošku těsta zbyla, tak zkusím jednu wafli. Uvidíme, jak bude chutnat banán. Myslím, že mám hotovo. Tak uděláme ještě párátkový test. Suchá teplá. Takže banana bread, dva v jednom. Tak my to ochutnáme k snídani. Áňa to chce jíst na sucho, já jsem si to ale takhle nazdobila. Áňa to jí prostě zvlášť ovoce, zvlášť jogurt a zvlášť wafly. Tak jsem se pokusila Aničce zaplíst francouzský cop. Moc mi to ještě nejde, ale už se snažím. Já jsem je nikdy nepletla. A my vyrážíme, kam jdeme, Áňo? Vyrážíme do Hopsária. Ukaž, jak tam budeš hopsat. Hrozně moc. Jo, tak jo, tak jdem. Tak my vyrážíme do toho Hopsária, sejdeme se tam ještě s kamarádkou a jejíma holčičkama. No a oblečený jsme, Anička má legíny tričko, protože tam, aby se tam mohla dobře klouzat a hopsat, a Bibi má sukně, tílko, to sáčko z té teplákoviny, ne, je to moc příjemný. A náušničky jsem si vyrobila, z čeho asi, Ani? Z pažíčka. Přesně tak. Tak protože já cítím, že to jsou pažíčka. Tak jo, tak my vyrážíme. Jupi. Jsme tady, Áňo, jsme tady? Já! Tak to ukáže... Hele, zatím tady málo je dětí, tak si to pojď užít. Pojď. No tak můžeš. Ty jsi skokan. Ukáž, jak jsi skokan klokan. Teda. A spadni na zadek. To je napředek. Jo, to jsou kuličky. Tam jdu na tohle. Aniško, pojď s námi. Celá jo. Já se bojím, ale na tomhle kruhu teď si jedeme tady z té jezdovky. Tam jsou čtyři. Tak běžte, holky. A každá může to mít svojí. Super. Teďko nejvíc. Teda. A já jsem předtím. No. Jak jsme byli týmička, tak jsem narazila do sítě. Teda. Jste skokanky. Thank you.
Vysoko. No, to bylo nad tebe. Zkus na ty trichtýře. Skoro. Jaký máš ty, Áňo? Je dobrý? Tak jo. Super, zatoč. Já ti pomůžu, jo? Tak Áňo, jaký to tady bylo? Výborný, no. Tak nechce se jít domů, ale musíme. Jsme doma z Hopsária, byli jsme tam díl. Anička si přála pizzu, takže jsem koupila teda čerstvý těsto na pizzu. Je to veliký těsto, takže to mám mít i na zítra. A já ji teď uříznu si její kousíček a ona si to úplně sama ozdobí, čím chce. My vám pak ukážeme, jakou pizzu si tahle slečna udělala. Že jo? Máš ráda pizzu? Jo. Tak jdem na to. Jdeme na to, řekni. Já mám ráda jenom ten poštědek, protože ten okraj. Ten okraj je strašně tvrdý. A my nebudeme mít tvrdý, já ti to udělám, abys ho neměla tvrdý, jo? Tak my už máme pici, já mám takovou větší, bohatší, protože Anička nechce žampiony ani ochutnat, ale zase on tam má hodně sýrečku, takže to jdeme dát kam? Do trouby. Ještě ne. Ještě ne, ještě kousek sýrečku? To běžně hodně sýrečkový, mňam. Tak a pici jdou do trouby a my máme už velký, co? Já to budu pozorovat. Ty to budeš pozorovat, tak jo. Anička už nám tady hlídá pici v troubě, tak dávej pozor. Láka, kůka. Červená kalkůka, prostě tak říkají, prostě tak říkají. Budu jí tu chtít, budu jí tu chtít, tak jdu, a to tě různý zloděju. A pak tam
Kalkulka přišla k tomu vlkovi a dala mu ten salám. Mm-hmm. No mně se spíš líbilo, jak ta babička říkala něco, že ho využije, že jo? Co to řekla vlkovi, že si ho zašije? Takže ho pak použije. No jak to tam zpívala? Já si vlka zašiju. Dobře, pak použiju. Bude jí tu hlídat dům a proti různých zlodějů. A tu madraci, jak to bylo s tou madrací? Dám mu starou madraci. Bude to vykřídací. Dám mu starou madraci. Budu to vytýrací. A ty jsi hlídací holčička. A co hlídáš? No hlídáš? Pizzu hlídáš přece? Už se nám roztápí sýr. To bude dobrota. Ještě chvilku, ale už to tam krásně bublo. Tam moje kočička už je hrozně trůstá. Ukáž, no jo, ono se mnou fouklo, i srdíčko se mnou foukuje. Tak ještě chvilenku, musíme připít ty krajíčky, ale už to bude za minutku. Hotovo. Máme pici hotový, Anička nám je ještě ozdobila. A ona tam má kočičku a srdíčko, já tam mám spoustu žampionů a dobrou chuť. Aničko, jak jsi tu pici udělala? Výborná. Tak já jdu taky jíst. Teda, ty maskáš úplně. Tak venku prší, ale my jedeme do Adamova a jedeme k tetě Hance, která má taky bazén, ale má ho zastřešený, takže možná se budeme koupat a taky tady má plno borůvek a malin. A už je zelená, tak jedem. Co jsou to? Ty tetečky jsou tady. No jsou, hele. Patrně, ať se tě neleknou. Rajče, takhle musíme. Rajče z nosa, nebo noho, anebo se zobáčkem. Nebo jako, že to je, hele, jako kdyby měla tadyhle slepička zobáček a tady má tu ten hřebínek. No. Viď? No. To může... No vám to ukážu, hele. Tohle to je šťovík. Šipy. Hele, šťovík to má teta. Takhle je jiný. No. Jestli ho chceš ochutnat, ten opravdu tak štípe trošku a dává se hodně do salátů. A tohle? A to je bazalka, tu mám doma. Ano, a to je ale vietnamská. No, nějaká, já říkám asijská teda. Tohle je česneková pažitka. Tohle mám krásnou tu petrošelku. Já to mám letos taky bylinky. Tohle je vlastně oregano, ale má to by i majoránka. Ta pažitka je výborná. Je výborná. Tady je klasická pažitka. Tady je. To jsme včera si přivezli za kořeními nastříhaná. Ano. Taky mám. No. Že jedině rozmarín letos nemám. Ten je převislej, no, tenhle ten. A tohle je klasický. Jasně. Takže to už není zralý. No a tohle je taky oregano. Podle mě tohle by měla být mateří douška, ale je to podle mě kříženec už taky oregano. Oni ta mateří douška je jednoletka jinak. Čipiku, ty jsi taky ochutná. Zahrádka je moje radost. Ale bazén je bazén, Áňo, že? Tak jdem na to? Jo. Zkušeností, tak tam mám takový ty, jak to svěsí. Jasně. Ale krásný. Drží to nádherně. Má tady hezký teta kytky? Jo. A tady je vevnitř Meruňka. Jestli najdeme ji tam? Mhm. To je paňáčku, všichni se na tebe naskočili. Souboj koček. To je takzvaný souboj koček. Ty bojuješ s kočkou, jo? Vždycky spíme s Jiříkem a s Haničkou všichni tři. Jo, ty bojuješ s medvědem. No, jako, kočka. Co, s kočkou, aha. Kočka. No. To je příjemný. Že jo? Všechno je příjemný. My už jsme doma, Anička k obědu snědla jenom dva kousky pici, tak ty další dva, co zbylí, teď pomocí pečícího papíru tady ohřeju na grilu.
No je vyplavaná, vykoupaná, takže za chvilku pak zapluje snad do postele. Doufám. Haňa si tady udělala pláž z pici. Tak vidíte, jak taková maličko se dokáže to tady zahrat. Při pice ještě horká samozřejmě. Tak krásná pláž. Tak ale už by si mohla chvilku začít jíst. Co ty na to? Máš na to hlad? Jo. Tak jo. Tak papkej. A já si k večeři dávám chleba s tou pálivou ještě majonézou. No to je tvoje pizza, víš? Já si dávám tak... taky natoč. Já si ji natočím. A můžu dotočit nejdřív tady to svoje. Uh-huh. A já tam mám tu cuketu z tofu na chlebíčku a tady vám mám natočit, že Áňa tady má ještě jednu a druhou už má napůl spotanou. Je to výborný? Jaký to je? Výborný. No vidíte, výborný. Ní pohádka na dobrou noc. Tady se sluníkem od tety Hanky a voní nám tady levandulka. Máme se rádi. A už jenom dvakrát vyspíš a pojedeš za maminkou. Ale mě se tady pak bude trošku stískat. A jenom takhle pídi maličko. Tak já se zavolal. No jasně, už mi volát zase. A pak zase sem za mnou přijedeš. My si tu prostě takhle mazlíme večer. Hm? Než bude Áňa spinkat. Ona je totiž takový tulík. Jsi můj tulík. Já jsem se do toho zamiloval. Pojďme. Já do tebe taky hned na začátku, když jsi se narodil. Jsme dvě kočičky. Tak by se mě zamňoukat. Ještě zamňoukáme. Já jsem maminko. Ty jsi koťátko. A já jsem tvoje velká maminka kočka. Mňau. Já jsem prostě, já tě prostě miluju. Koťátko moje. Tak už dobrou noc řekneme, jo? Dobrou noc, malinká kačička. Dobrou noc, koťátko maličký. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.